Zdravím všechny lidi. Omlouvám se vám, že teď už jedu totiž zpátky z výletu na bruslích. Rozhodl jsem se až teď, že začnu vysílat na internet prostě svoje výlety. Protože navštěvuju hodně hezkých míst a jezdím v podstatě jenom já a můj pejsek, Matthew. Tady vám představu svýho pejska. No, a nejezdím na hodně hezkých míst, ale bohužel právě sám, takhle jenom s pejskem, tak bych ho ty místa chtěli ukázat ostatním lidem. Jak jsem říkal, bohužel teď už jedu domů, protože mě to napadlo až teď. Ale chtěl bych se vám aspoň tak v rychlosti představit. Moje přezdívka je Hrabia. No, jsem sám. Kvůli to měřit své vesnici jedné. No, a pořídil jsem si pejska kvůli tomu právě, že u nás jako nejsou moc lidi, kteří by někam vyletěli. A já moc rád chodím na výlety, ale sám to přišlo hodně hodně. Takže kvůli tomu mám pejska. A vlastně my spolu žijeme celý život, takže to je prostě můj brácha. Takže s ním chodím prostě furt někam na výlety. Teď konečně, když začalo teplo, tak jsem začal jezdit na bruslích. Je to fakt paráda. Jenom je líto, že jako není dál cesta prostě, na který by se dalo jezdit prostě na těle obyčejných bruslích. To je v jednách, v jednu sekách to celkem jde, protože Bochovany se taky dá dostat. No ale jak se nejede směrem na Ústí, tam je takový kousek dobrá, že cyklistické to se řekl paráda, to se pojede samo. No, ale jako potom na pár, tak za kilák a bylo to už na prv. Musel jsem jít po silnici, no a jako tam se moc dál nedalo. Pes, ostatní psi, mě tahal do stráně. Snažil jsem se odlovit pár kešek po cestě. No, ze čtyř se mi to povedlo snad jenom ve dvou. Nějak jsem to nemohl hledat. Nebo spíš najít. No, já myslím, že pro začátek jsem toho o sobě řekl dost. Budu se jako postupně představovat dál, ale to už postupem času, já už nevím, co bych dál o sobě řekl. No, jinak jako jo, ještě kulím, takže rád, když někam prostě dojedu, nějaké místo, tak si rád dát špeka nebo bongo. Já jsem bongař, takže já spíš to bongo pohala. Na ty výlety si spíš upalím špek, než abych se dozbil bongo po cestě, ale jak by. No, tak to je všechno, co bych o sobě teď řekl a těším se, že bych vám už snad už mohl zítra donést nějaké nové video a přijmu z nějakého hezkého místa. Zatím vám můžu ukázat takovou cestu kolem Labe. Tak to dneska. Nějaká moje videa ještě budou jako pěšky, když půjdu. Bohužel kolo jsem prodal, takže výlety z kola asi nic. Ale nějaký budou výlety, kam chodím pěšky, protože tam bych se prostě na těch bruslích nedostal. Ale právě jsem začal jezdit na bruslích a ty bruslích se fakt zamiloval. Takže každý den prostě často budu jezdit dál a dál. No, tak to je vážně už všechno. Tak se rozloučmete. Čau čau. A zase příště.